So in this PSY COM lecture, which is in three parts, the first part is understanding yourself. Jo, první část je rozumět sám sobě. The second part relates to understanding your enemy. Druhá věc je rozumět svému nepříteli, protivníkovi. Third part relates to cultivating a combative perspective. Jo, další poslední věc je vnímat tu věc bojově celou. If you know yourself and know your enemy, fear not the outcome of 100 battles, right? Jo, jestli znáte, jak opakujeme, když znáte sebe a svého nepřítele, tak nepoznáte strach ve 100 bitvách. So part one in understanding yourself relates to knowing how you feel in any potential violent situation. Jedna z věcí, kterou se o sobě musíte dozvědět, jak se budete cítit během nějaké násilné situace. Or any situation where there's a threat to life. Nebo jakékoliv jiné situace, kdy je ohrožen váš život. So any near death experience, if you're in a car crash, if you fall off a building, etc. Jo, for example, nějaký velký pán, havárie auta nebo něco takového. Anything that will induce an adrenaline response in your body. Cokoliv, co vyprodukuje masivní vyplavení adrenalinu do vašeho těla. So here's what happens, basically, right? In your brain, inside your brain, you have a pair of glands about the size of an almond nut. Jo, and they are called the amygdala. V mozku máte část, která se nazývá amygdala, je to taková velikost buráku. So there's a pair of them, and they sit behind the hypothalamus, behind your nose in the brain, either side of each other. So they loop around, and there's two little almond-shaped glands. Jsou zhruba v úrovni vašeho nosu, někde za hypotalamem. The amygdala is the threat detecting organ in the brain. To je orgán, který má jediný úkol, a to je hledat nebezpečí nebo něco, co by vás mohlo ohrožovat. As soon as they sense danger, there is a key response that creates an alarm bell, which triggers a rapid increase in your heart rate. Jakmile zaznamená nějaký podnět, který by mohl ohrozit vás, tak okamžitě zvýší tepovou frekvenci. You're welcome to come and take some pictures of all of this if you want. Jo, samozřejmě si to potom můžete všechno nafotit, jestli chcete. This in turn creates a knock-on effect of additional effects that I'm going to discuss in detail with you now. Samozřejmě, že tato reakce bude mít za následek, že vyhodí jiné reakce, které jste schopni doposud vnímat. Basically, this alarm creates a neural surge. Jo, váš mozek začne okamžitě hledat. Which shuts down the parasympathetic nervous system. Který odstraní nebo vyřadí z provozu parasympatický systém nervu. So your parasympathetic nervous system is your natural homeostasis. What? What they call the feed and breed state. Jo, to je vlastně, ty jsou zodpovědný za to, abyste se prostě najedli a mohli dýchat, ty základní funkce. So homeostasis is basically equilibrium in the body, where everything is calm and everything works as it should. Jo, fungují tyhle ty nervy, pracují v okamžiku, kdy je všechno tak, jak má. This is replaced with the sympathetic nervous system. A jakmile amygdala zaznamená nějaké nebezpečí, tak to naopak převezmou tuhle tu funkci sympatické nervy. This is what you will know as the fight or flight response. Což znamená, že se vám vlastně chování přepne do dvou režimů. Boje nebo útěku. When this happens, your cognitive brain shuts down. Jakmile se toto stane, tak vaše logické myšlení, ten vyšší mozek, se vypne. And it's replaced with what's referred to as your limbic system or your middle brain. A nastartuje to váš střední mozek, limbický systém. This rapidly impairs your ability to think or make decisions under stress. Tohle má jako hlavní následek to, že to vypne vaši schopnost rozhodování a logického uvažování. So the limbic brain doesn't act out of cognitive logic. No, nefungujete už dále na logice a na myšlení. It doesn't understand words, linguistics or language. Neporozumíte, nemusíte rozumět mluvenému slovu. It simply acts on feeling. V zásadě tady budete jednat jenom podle pocitu. Problem, I'm fucking scared. All is good, I'm fucking good. Jo, zhruba opravdu problém, jste vyděšení, všechno je v pořádku, nic se neděje. Takhle jednou už se to přepne. So this rapidly impairs your ability to think or make decisions under stress. Já v zásadě vám to omezí možnost uvažování a dělání logických rozhodnutí během stresu. Thereby impairing any decision making ability that you may have. Jo, což samozřejmě ovlivní i rozhodnutí, která v tu chvíli budete dělat.
This happens because blood is withdrawn from the frontal neocortex of your brain and pushed to the middle of your brain. V zásadě biologicky to znamená, že krev, kterou máte v přední části hlavy, se posune do zadní. Because there is no blood to the front of your brain, you cannot think. Jo, a tím pádem neživíte ten mozek a nemůžete tolik uvažovat. In addition to this, blood is also withdrawn from your extremities. Pochopte, že i vlastně krev, your hands and feet, your arms and legs. Krev se začne stahovat z vašich periferií, z vašich rukou a nohou do středu těla. The blood is then shunted to your heart and lungs, where it's needed most. Jo, tělo si chystá tu krev do oblasti, kde bude potřeba nejvíc, to znamená k vašemu srdci a k vašim plícím. This in turn creates a loss of fine motor skill. Což znamená, že ztratíte jemnou motoriku. Along with an array of effects that may be present, all of which we will cover now. Jo, a plus další efekty, o kterých se teďka budeme bavit. So in layman terms, the amygdala alarm goes mad when it sees a threat. Blood is withdrawn from the extremities in the front of the brain and the heart rate goes up. Jo, takže jednoduše amygdala zaznamená hrozbu, zvýší tepovou frekvenci, vám se stáhne krev z periferii do hlavní části těla a přestane vám fungovat logické myšlení. To je běžná reakce na nebezpečí. The response that this induces is referred to by most people that don't understand what's going on as fear. Lidi, kteří tomuhle chování nebo této přípravě těla na nebezpečí nerozumí, tak si to identifikují jednoduše jako strach. So what is fear? The dictionary definition of fear: an unpleasant emotional response triggered via the amygdala caused by the anticipation or the awareness of sudden danger. Takže tak, jak slovník definuje strach, tak je to vlastně očekávání nepříjemných událostí po té, co amygdala zaznamená nebezpečí. What fear actually is anticipation of an unknown outcome. Což strach v zásadě je očekávání neznámých výsledků z nějaké akce. I don't know what's going to happen, therefore it creates trepidation, therefore I am fearful. Jo, nevíte, co se stane, nevíte, jak to dopadne, proto máte vlastně strach. But what's actually happening in a biochemistry sense is there is a massive secretion of adrenaline. Co se děje dál, tak do vašeho těla se vyplaví obrovské množství adrenalinu. So fear and adrenaline are often confused as the same thing, they're not. Jo, strach a adrenalin v krvi jsou často považovány za jednu a tu samou věc, ale není to pravda. Fear is anticipation of an unknown outcome. I don't know what's going to happen, therefore I am fretful. Jo, strach znamená, že se obáváte nějakého neznámého výsledku v budoucnosti, proto se bojíte. Whereas adrenaline is the body's natural chemical cocktail that is dumped into the body at the first indication of danger. Ale adrenalin je prostě koktejl, který se vám dostane do těla, protože očekává nějakou akci. This chemical cocktail contains hormones. Tenhle ten chemický koktejl obsahuje hormony. They are adrenaline, epinephrine, and norepinephrine. Tyhle ty tři hormony. These create various dysfunctions of the body. Jo, což tenhle ten koktejl těch tří hormonů má za výsledek, že vám některé funkce vašeho těla se můžou selhávat. What you will see on this PowerPoint is the adrenal effects on the body and the brain. Jo, a jedna z nich bude právě tady efekt adrenalinu na vaše tělo. First one is increased heart rate. První věc, ten adrenalin sám o sobě zvýší tepovou frekvenci. Adrenaline has an immediate effect on the heart rate, accelerating it, which in turn will create a detrimental effect on your psychology and your ability to cognitively make decisions. A zásadně tím zase spustí tyhle ty procesy ohledně vaší fyziologie a vaší schopnosti přemýšlet. It will create the following effects, which I'm going to show you now. Jo, a plus další efekty, o kterých se právě pobavíme. In some individuals, you will only get some of these side effects. Samozřejmě záleží na vás. Často dostanete jenom některé z těchto projevů adrenalinu. Others who are completely unfamiliar with stress will probably get most of them. A ti, kteří nejste zvyklí na stres, nebo to bude nějaký nový typ, něco nového pro vás, tak možná budete mít větší část těch projevů, než někdo, kdo je na to zvyklý. Understand that all of these effects have a positive meaning. Uvědomte si, že všechny tyhle ty efekty mají
pozitivní důvod. They are nature's way of helping you out of danger. Jo, mají jediný úkol, a to dostat vás z nebezpečí do bezpečí. But they are flawed. So first one is tunnel vision. První věc je tunelové vidění. Tunnel vision is positional dysphasia, where suddenly there is danger that you are alerted to in your current peripheral vision. So what I want you to do is I want you to softly focus on me. Jo, první věc je ztráta periferního vidění. And I want you to place your hands out to the side and wiggle your fingers. Takzvané tunelové vidění. Normálně máte periferní vidění. Do it now. Roztáhněte ruce. What you are doing now, don't look at your fingers, look at me. Dívejte se na lího, nedívejte se na vaše prsty, ale měli byste je vnímat. In your peripheral vision, you should be able to see the fingers of your left hand and the fingers of your right hand. Měli byste, když se díváte dopředu, vidět obě dvě ruce, obě dvě hýbající se prsty. Taking this to their widest arc. Roztáhněte ty ruce úplně nejvíc, jak to jde. Taking this to its widest arc is the full extent of your peripheral vision. Under no stress. Jo, tady vidíte, jak máte rozšířené periferní vidění v okamžicí, v situaci, kdy nejste vůbec pod stresem. Do you understand? Rozumíme? If I suddenly got right up in your fucking face really aggressive, your current peripheral vision would tunnel. Jo, kdybyste se najednou dostali do něčeho agresivního, tak vaše periferní vidění se sníží na takový tunel. This is nature's way of helping you focus on the threat. Jo, to znamená, celý úkol je, abyste se soustředili na to nebezpečí. But it's flawed because it now makes you vulnerable to a threat to your flank. Ale na druhou stranu vás to ohrožuje z toho důvodu, že jste na více napadnutelní ze strany, kde nevidíte. Nature missed that. Jo, tohle přírodě trošku uniklo. Next one is auditory exclusion. Další věc je, že nemusíte slyšet zřetelně. This refers to impairment of your hearing, or in some cases, your inability to respond to verbalization or auditory sounds. Znamená, že nemusíte dobře slyšet, nebo že ani nemusíte slyšet to, co říkáte správně. So in a gunfight, post-event, during the interview, they will say, how many shots were fired? Jo, často po přestřelce, když se pak jako ptají, kolik střel se vypálilo. The police officer will say, three, four, I don't know. Jo, často si nebude pamatovat přesně, kolik výstřelů zaznělo. Because under fight stress, your ability to perceive sound is also impaired. Jo, protože i to, jak slyšíte, bude v té chvíli ovlivněno stresem a adrenalinem. Next is pale or pallid skin tone. Quite often someone fearful, they will suddenly turn white. Jo, to zná další, co se můžete zaznamenat, že vám zbledne kůže. This is due to the blood leaving the surface of the skin. To be better employed elsewhere, i.e. the heart and the lungs. To znamená, že prokrvení vaší kůže. This is also nature's way of helping you out, should you sustain a cut, so you will bleed less and clot faster. Když vaše tělo zaznamená nějaké nebezpečí, tak stáhne krev z periferií do centra, kde ji potřebuje daleko nejvíc, a vás tím chrání, abyste třeba při nějakém zranění nekrváceli tolik. But in the face of a current threat or a potential violent criminal, this betrays you. What information does this convey to somebody who is being aggressive if you suddenly turn white as a ghost? No, ale to se může obrátit proti vám, když náhodou útočník, který se vás snaží zastrašit, vidí, že jste zbledli. If you turn white as a sheep, what does this tell the person? Jak si to on vysvětlí? Fear. Again? That you are feared, that you are scared. On si to vysvětlí, že se ho bojíte. They won't say to you, oh, blood is withdrawn from your extremities to go to your heart and lungs, which is the most. They don't fucking know that. They simply think, you're scared. Jo, on si nevysvětlí, že vaše tělo se připravilo na akci a tak dále. On si to vysvětlí jednoduše, že se ho prostě bojíte. Next is pre-fight shakes. Další věc je to, že se můžete třást. So I'm not going to read this, I'm going to show you, see how well I know this, right? So blood is withdrawn from your extremities, from your arms and legs, to go to your heart and lungs, where it's needed most. Opět, vaše krev se stáhne do centra, kde je nejvíc potřeba. This leaves you with extremity shakes. To se může projevit tím, že se vám ruce a nohy začnou třást. So quite often a dormant that's a little bit green, a little bit new to it. His legs will shake uncontrollably. Jo, často, když byl třeba nějaký nový vyhazovač na dveří, tak zjistil, že se mu začíná noha třást velmi nekontrolovaně, že to nemohl ovládnout. Now, if this person has no knowledge,
If they don't understand what's going on, they won't know, oh yeah, blood's been transported to my heart and lungs where it's needed most. They won't know that. They simply think, fuck, I'm shitting myself. Why am I shitting myself? Jo, často, když si to nevysvětlí právě opětou přípravou těla na akci, tak si to vysvětlí jenom tím, že se prostě chvíle ze strachu. This is why knowledge dispels myth. To je právě důvod, proč znalost rozbije tyhle ty mýty. Jednoduché. What will happen in turn with this is loss of fine motor skill. A to je i důvod, proč ztratíte jemnou motoriku. So, three types of skill. Fine motor skill. Something requiring hand-eye coordination. Jo, je jemnou motoriku, která vyžaduje koordinaci očí a rukou. Threading a needle, for example. Například navlékání jehly. Or fine to complex motor skills such as you find in many martial arts, where tracking, paxal, lapsal. No, nebo jemnější, které prostě potřebují komplikovanější pohyby. Fine motor skill. Jo, jemná motorika. This falls out the ranks. Tohle to se většinou rozpadne hned. Also complex motor skill. A samozřejmě složitá motorika. So cross hook, cross uppercut. Where two limbs are moving in unison in opposite directions. Jo, když se třeba vaše části těla hýbou v nějakém režimu, když střídáte údery, kombinace a tak dále. This is also impaired under fight stress because there's no blood to the limbs. Jo, to často taky vám nebude fungovat v tomhle tom okamžiku. Voice quiver. To, že váš hlas vyletí vysoko. So the voice may acquire an audible tremor. So understand what's happening. Imagine a big shopping center complex. Jo, abyste pochopili, co se děje. Představte si velký obchodák. Powered by electricity. Zavedená elektřina. Then there's a power cut. Najednou prostě se vypne přívod elektřiny. Within a few seconds, a power generator will kick in. Za chvilku to ty záložní generátory nakopnou. And now you will get minimal power, where it's most required. Ale nemáte ho pro celý obchodák, tu energii. This is what happens when you go from parasympathetic nervous system, natural homeostasis, to sympathetic nervous system. To je ten okamžik, kdy parasympatikus je vyřazen a převezme to sympatikus. So, feed and breathe state, natural homeostasis, everything works. Zůstane dýchání a práce srdce, abyste fungovali. Under stress, everything shuts down, sympathetic nervous system kicks in, which is your generator, and now only minimal things work. A na tomhletom záložním generátoru bude pracovat jenom minimální množství věcí. So one of the things that you don't need right now is your ability to digest food. Jo, jedna z věcí, kterou teďka nepotřebujete v této chvíli, bude vědět, jak chutná jídlo třeba. Because your ability to digest food is unnecessary because the last thing you want to do in a fearful state is eat. Jo, protože rozhodně v tomto stavu jíst jídlo není to nejdůležitější, co vás z toho dostane. So your salivary glands will dry up and close down. Jo, to znamená, že i what creates saliva in your mouth will now dry up and shut down. Vyschne v puse. So this creates an audible tremor in your voice. Jo, což se může projevit i tím, že nebudete tolik dobře artikulovat a mluvit. This will betray you. To je to, co vás, tohle vás může zranit také. So stay back turns into stay back. Jo, to you znamená, understand? Že jestli vám nebudou fungovat hlasivky, tak vám může vyletět hlas takhle do fistule. When you go high pitch like this, what are you telling your enemy? Jakmile vám takhle vyletí hlas, jak si to vysvětlí váš protivník? I'm scared. Že se ho bojíte. Right. This will also create what they call dry mouth or cotton mouth. Jo, tohle se opisuje jako výslov kuse, nebo že má bavlnu v kuse. So you end up with a mouth like Gandhi's flip-flop. Really, really dry mouth. Yes? Yep. It's because your salivary glands shut down. What also happens is a need to empty your bowels and your bladder. Jo, to se stejně tak se vaše tělo může pojistit tím, že potřebuje vyprázdnit močový měchýř a střeva. You need to piss, you need to take a shit. Right? If you have a kick-off on a Friday night and you know there's a comeback on a Saturday night for a doorman, most of the doormen will start their shift in the toilet. Jo, říká, že když jako hlídali dveře a věděli, že v pátek měli problémy, že se ti lidi vrátí v sobotu,
tak všichni začínali tím, že si šli všichni pořádně na velkou. Many of you will have no idea why, but it's actually nature's way of eliminating waste, so you move faster and more efficiently. Jo, vaše tělo v zásadě se tím snaží zbavit naprosto zbytečné zátěže, aby mohlo být rychlejší. You will also get nausea, the feeling of sickness. Jo, budete mít pocit na zvracení. Again, nature's way of eliminating any pre-digested meal so that you are lighter and faster and more efficient moving. Vaše tělo se snaží zbavit nestráveného jídla, aby netáhlo zbytečnou zátěž. In certain cases, it can create what we call yellow fever. Já, objeví se tu něco, co nazýváme žlutou horečkou. This is where somebody approaches what we call condition black, where there is an emotional shutdown. You have a massive feeling of foreboding and depression. Což se může objevit, projevit takzvaným jako černým stavem, kde je to stav vlastně obrovské deprese, kdy nejste schopni se pohnout ani nic udělat. It's a feeling of helplessness. Máte pocit bezmoci. And a wish that you were anywhere else other than here. A přejete si, abyste byli kdekoliv, jenom ne na tom místě. This is usually somebody who has never experienced adrenaline before in their life. Tohle v zásadě můžete očekávat u lidí, kteří nikdy nějaký nával adrenalinu nepotkali. Finally, on a much more positive note. A dál ty pozitivní efekty. There are three main positive effects to adrenaline. Budou tady tři hlavní pozitivní efekty adrenalinu. Four main positive effects to adrenaline. Budou čtyři. The first is increased strength and speed. Zvýší to vaši rychlost, sílu. Hence when you hear people lifting cars off of somebody that's fallen on somebody. No, znáte příklady, kdy někdo byl schopný zvednout auto, aby prostě dostal někoho ohroženýho ven. You may indeed find strength that will tear every muscle in your body, but you still manage to do it. Jo, možná si potrháte svaly v těle, ale budete schopni tohle to udělat. Increased speed. Zvýší to vaši rychlost. So if I was to let off a rabid pit bull that was about to bite your asshole out, you would run faster than you've ever run in your life. Jo, když budete v nebezpečí, bude vás něco honit, nějaký pes, tak budete určitě utíkat nejrychleji, jak budete moct. Speed would literally come out of nowhere and you would fucking surprise yourself. Third one is anesthesia to pain and shock. Budete daleko odolnější proti šoku a bolesti. Big part of what happened to me Friday was also adrenaline allowed me to control pain. Jo, opravdu jak s tím zraněním ten adrenalin pomohl té první části té kontrole. So if you get your grill knocked out, your nose broke in fight, you can fight. Jo, když budete s někým bojovat, zlomí vám nos, s tím se pořád dá bojovat. If you gave up in the fight because you got your nose broke, it wasn't physical, it was psychological. Jakmile přestanete bojovat, protože vám někdo zlomil nos, tak to byla psychologie, to jste si zastavili sami, s tím se dá fungovat normálně dál. Adrenaline allows you to mask pain. Adrenalin vám umožní zamaskovat bolest. Not ridiculous pain, I couldn't set you on fire. Ne, jako takovou, že kdybyste třeba hořeli, tak si toho nevšimnete. I can bust your jaw, kick you in the balls. Many fighters have fought one with a broken hand, not even realized. Můžete si zlomit ruku a pořád bojovat dál, ani si toho třeba neuvědomíte. Takovéhle ty bolesti. Final one, there is a third type of motor skill called the gross motor skill. A další je tady další způsob pohybu, to je velká motorika. And a gross motor skill is a large motor action that involves more than one joint of the body. Jo, hrubá motorika je pohyb velkých svalových částí, kde používáte aspoň jeden kloub. So think push, pull, throw. Jo, něco přitáhnout, odhodit, odtlačit. This is a gross motor action. To je hrubá motorika. Gross motor actions are enhanced. A ta je právě adrenalinem posílená. That's why all combative curriculums with a toolbox only implement gross motor movement. Proto tak naše základní elementy do sebeobrany jsou postaveny jenom na hrubé motorice. So these are the effects of adrenaline that will have on your body. You may get some of them or all of them. Tohle jsou účinky adrenalinu na vaše tělo a vy dostanete některé nebo klidně všechny. Control of the same comes first from education. Rozumět jim a kontrolovat je, závisí hlavně na tom, jestli jim rozumíte. Know what will happen. Pochopte, co se bude dít. Know yourself. Pochopte, jak funguje vaše tělo. Next would be exposure to adrenaline. Další věc bude nechat se vystavit adrenalinu. You'd be amazed at what you can get used to.
So exposure to adrenaline gives you desensitization. Znamená, že čím více toho zažijete, čím více těchto těch adrenalových šoků budete mít, tím méně na ně budete reagovat. Look at people in dangerous jobs. Policeman, soldier, bodyguard, fireman, doorman. Podívejte se na lidi, kteří dělají nebezpečnou práci, že si postupně na to, co dělají, zvykli. They are getting regular exposure to adrenaline and therefore desensitization. Pravidelně vystavují těmhle těm situacím, tak už pro ně nejsou tolik adrenalinové. Eventually it just becomes another day at the office. A pak už to bude prostě jenom jeden další den v práci. Problem with modern day society is people aren't put in stressful adrenaline stress situations. Jo, problém je, že lidi v moderní společnosti se k tomuhle skoro nedostanou. But trust me when I tell you what's coming in society, that's about to change. A říkáš, že se to pravděpodobně časem změní. So how do you deal with that? If you work in IT, penny pushing, and you've never had so much as a fucking round with your wife, then how are you going to get exposure to adrenaline so that you can handle it? Jak si myslíte, když si nedokážete prosadit ani páteční hospodu před vaší ženou, že budete zvládat nějaký opravdu velký nával adrenalinu, když o něco půjde? Well, now within your combatives curriculum or training, it is necessary for you to get set exposure via simulation or scenario training. A tady vidíte, jak je důležité postupně do tréninku aplikovat různé scénáře, kdy ten adrenalin je přítomen.